Parkoviště u Velkého kina ve Zlíně se proměnilo na výchozí bod 14 000 km dlouhé cesty. Cesty, kterou dobrodruh Jaroslav Holík pokoří hned řadu rekordů, protože ji celou absolvuje na této minimotorce vlastní výroby. Čeká nás průjezd tady relativně civilizovanými zeměmi jako Ukrajina a Rusko. A pak to bude trošku náročnější, hlavně Kazachstán, a Uzbekistán, kde nás čekají pouště. A to jsou oblasti, ze kterých mám největší strach. Velké vedra, všude přítomný prach. Samozřejmě jsou i ty další země, Tadžikistán, nebo tak je to potenciální možnosti nemocí, žloutenka, cholera, tyfus a tak dále. Holík není rozhodně žádný dobrodruh amatér, má už za sebou desítky tisíc kilometrů najetých na minimotorkách po celém světě. Jeho stroj o kubatuře 50 kubických centimetrů dojel už například na nejvyšší horu Kavkazu a zpět. Vzhledem k tomu, že vždycky se snažíme ukázat, že motorky vyrobené českýma rukama jedou někam vysoko, tak zatím máme náš oficiální uznaný rekord 4150 metrů a rád bych ho minimálně 500 metrů překonal. Samozřejmě zbožně přání to láhnu 5000 metrů. Na tomto technickém skvostu se tak podívá až do pohoří Pamír, které leží téměř na hranicích s Čínou. Cesta by mu měla zabrat více jak 4 týdny a jak sami uznáte, k pohodlí má toto cestování asi hodně daleko. Při té první cestě jsem třetí den nedokázal usedět, ale pak si tento pozadí nějak zvyklo, takže při těch dalších cestách už mi to tak nevadilo. To už jsem různě byl zvyklý přesednout si na pravou půlku, na levou půlku. Rozhodně to nebude procházka růžovým sadem. Celou tuto výpravu podporuje i město Zlín. Na cestě se ale bude dobrodruh Jaroslav Holík spoléhat především na svého syna Honzu, který s ním byl téměř na všech výpravách. Zpět domů by se pak měli vrátit zhruba za 5 týdnů.